Milé čtenářky a čtenáři, doufám, že jste si všichni o prázdninách a dovolených odpočinuli a načerpali nové síly, protože začínáme velmi silným kalibrem. Komiksovou adaptací opery Císař Atlantidy aneb Stávkující smrt, která vznikla během druhé světové války za zdmi terezínského geta. Kombinuje v sobě prvky dystopické sci-fi, mytické fantasy, alternativní historie a žánru zombie do podoby satirické frašky o totalitě. Jistě vás překvapí, že se jedná o jednu z nejhranějších českých oper v zahraničí. Pokračujeme tak v tradici vydávání komiksových operních adaptací. Doufáme, že vydání Císaře Atlantidy přispěje k většímu povědomí o tomhle zajímavém díle. Více se o okolnostech jeho vzniku, o jeho autorech Petru Kínovi a Viktoru Ulmanovi dozvíte v druhé části videa. Nadčasový příběh se odehrává v Atlantidě, které vládne císař Overall a žene ji neustále do různých válek. Autoři si pohrávají s myšlenkou, co by se stalo, kdyby smrt přestala bavit její práce, vstoupila do stávky a všichni přestali umírat. Overall je univerzálním prototypem diktátora. Můžete v něm vidět kohokoliv od Hitlera po Putina. Publikace je doplněna o bohatý bonusový materiál. Z tohohle díla vám bude běhat mráz po zádech a neměl by chybět ve vaší knihovničce, ať už jste či nejste fanda komiksu. Kniha vyšla začátkem září společně s UPVO Peklo na zemi 10 Ďábelská křídla, což je letošní poslední kniha z Hellboy Univerza, a Berserker Krvavá pouť kniha první, což je nová řada příběhů z 80 000 let dlouhého života Unuteho, podobná Conanovým příběhům. Terezínské ghetto, kde opera v roce 1943 vznikla, bylo součástí koncentračního tábora Terezín. Ghetto bylo zřízeno jako výkladní skříň nacistické propagandy. Ukazovali na něm, jak se o Židy dobře starají, natáčely se v něm propagandistické filmy, jezdili tam novináři i Červený kříž. Proto také podporovali různé kulturní počiny. Jistě budete znát dětskou operu Brundibár, jejíž inscenace v Terezíně byla zneužita nacistickou propagandou. Proč tedy o císaři Atlantidy většina lidí u nás nic neví? Zřejmě pro její kritiku totality a diktátorství, tím, že byla napsána v němčině a nebylo dovoleno ji v Terezíně uvést. Autor libreta Peter Kean pocházel z německy mluvící židovské rodiny a studoval na Pražské akademii výtvarného umění. Byl nadaným výtvarníkem, spisovatelem i básníkem a tak měl v getu prominentní postavení. Díky tomu byl tolerován jeho vztah s milenkou Helgou Wolfensteinovou Kingovou a té také před deportací v roce 1941 do Osvětimi předal kufr s mnoha kresbami. Matka Wolfensteinové ho ukrývala na infekčním oddělení nemocnice v getu. Kresby po válce zabavili komunisté a Helga se je dodnes marně snaží získat zpět. O Kínově konci jsou dvě verze. Podle jedné přežil rozřazování v Osvětimi a zemřel později na nějakou infekční chorobu. Podle druhé zemřel v plynové komoře se ženou a rodiči. Viktor Ulman byl avantgardní hudební skladatel, spiritualista a velmi vyhraněný hudební kritik. Jeho židovští rodiče konvertovali před jeho narozením ke katolictví. Jeho tvorba je považována za vrchol pražské hudby první poloviny 20. století. Společně s dalšími hudebníky byl v roce 1944 v takzvaném uměleckém transportu převezen do Osvětimi Březinky a krátce po svém příjezdu zavražděn v plynové komoře. Před deportací svěřil Ulman své rukopisy do opatrování příteli a knihovníku Emilu Ulicovi. Ten je po válce předal dalšímu Ulmanovu příteli, terezínskému kronikáři H.G. Adlerovi, který v roce 1947 emigroval do Londýna a dalších 30 let byly rukopisy bezpečně uloženy v jeho soukromém archivu. V roce 1987 byly rukopisy převezeny do Gaetana, sídla antroposofického hnutí ve švýcarském Dornachu. Jehož byl Ulman přívržencem. V roce 1975 byl najat mladý hudebník Kerry Woodward, aby císaře Atlantidy poprvé uvedl na jevišti. Ten neváhal pro získání informací k inscenování opery zapojit do tvůrčího procesu spiritistické seance. Od té doby je opera velmi často uváděna na světových scénách.
Císař Atlantidy byl u nás poprvé uveden v roce 1993 v němčině hostující rakouskou divadelní společností Arbos, která ji o dva roky později sehrála přímo v Terezíně. Premiéru v češtině měla ve stejném roce v Národním divadle na scéně divadla Kolovrat. Naposledy uvádělo císaře Atlantidy Ostravské národní divadlo Moravskoslezské v překladu Jaromíra Nohavici. Komiksovou adaptaci z ledna 2024 mají na svědomí americký scénarista Dave Maas a výtvarník Patrick Lay. Oba jí věnovali nesmírné úsilí, navštívili po celém světě mnoho archivů a institucí, včetně Terezína a Pražského židovského muzea, aby dokázali očistit dochovanou verzi od cenzurních zásahů a poválečných úprav. Dostává se vám tak do ruky původní kinová idea s jen pár drobnými úpravami. Při překladu jsme se drželi německého libreta a díky tomu odhalili některé nepřesnosti překladu do angličtiny. Také jsme navštívili židovské muzeum, kde nám v jeho knihovně pomohli najít české překlady kinových použitých básní. V kresbě je neuvěřitelné množství prvků, které jsme museli lokalizovat. Snažili jsme se u nich o maximální věrnost originálu. Pro větší autentičnost jsme vytvořili na celé knize efekt zažloutlého papíru, který knize dodal patinu. A pokud se chcete dozvědět další informace nejen o císaři Atlantidy, ale i o dalších komiksech, které vydáváme, navštivte naše webové stránky.